Tak čau, já vás dneska zdravím, máme tady nedělní ráno. Neděli teda, jsem to ještě nestihl sundat, bohužel z toho vleku. Včera byla těžká noc. Vítám vás na kanále moravacars.cz, ahoj všichni. A dneska vám tady chci ukázat tady tuhletu krasavici, tady tuhletu E70. A jedná se BMW 5, jedná se o 4x4, logický typ pro ty lidi, kteří to neznáte. Už jsme jich udělali u nás na kanále spousty, máme tam asi... Co jsem natáčel, takový ty nejzajímavější, ještě ty starší generace, tak těch tam máte habaděj takzvaně, tam je Superb, který můžete vyhrát, kdyby někdo chtěl, Superb, šestiválcový. Tak hoši, co vás tady takhle zajímá? Spousta z vás tam zapsala nějaký bláboli, že no, tam to rozhraní, to tam je asi dodělávaný, jasně, že to je dodělávaný, ale vypadá to tady úplně parádně a úplně to oživí prostě ten vzhled. Další, co tady oživí ten vzhled, jsou tady tyhle chromové lišty. Protože všechny, skoro každý druhý, i tady tahle ta E70, už generačně prostě novější auto, má ten hnusný dekor. Jo? Já tady nechci žádný dekor nějakého buku, nebo dubu, nebo topolu, nebo něco prostě. Takhle to má vypadat trošku moderně. A ne tak konzervativně, jak konzerva. No, tak tež tento dekor tady vidíte na té volantovce a na všech různých ohradacích pákách, na těch voštinách té klimatizace a tak dále. Po tady tom krásným širokým tunelu, kde si můžete použít chlupatý nohy, nemám, dobrý. Jsou tady v trenkách, no tak co k tomu chcete povědět, Oši? No, Oši, takže ať ještě dokončím ten zbytek. Tady tohleto loketní opěra, která je na dvě části, s úložným prostorem, je taky výborná věc pro ty z vás, kteří se to neviděli. Tak potom je zástavba na originál handsfree sadu na GSM. Další zajímavostí, že tady máte potom ještě aux in. Tady toto prostě vás se dáme mají vytáhnout, takže to vytáhnete, protože dneska už tady v té 800 GHz síti, nebo co to je, megahercové síti, dneska už asi žádný telefon, krom starého Alcatelu, asi nespustíte. No. Jdeme dál. Máme tady k tomu dva klíčky plus jeden servisní klíček, takže vidíte, já mám ještě jeden klíček od čerečka v tomhle ve spínačce, takže já si můžu v klidu nastartovat aktuálně. Zestavím si tady úplně všechno, ať mě to tady teďka neruší, takže kde máme ten intenzitu těch ventilátorů. Bayerische Motorwerke, nedůležitý. Tak, máme tam ručku, mám tam ještě Continue Guidance, no, funguje to pěkně na to rozhraní toho MMIčka, nastavte čas a tak dále, nastavíme. Teďka nevím, proč tady je vynulovaný čas na tom, asi zjistíme, asi tam bude ještě špatně zapojený to rádio s tím, že tam nebude paměť. je to v celku možný. Tak, teplota se nám tak trošku zvedá dneska, už za chvíličku tady bude hýc jak potvora. Chtěl jsem dneska vyrazit na skútru nebo v kabrioletu, jelikož kabriolet tam hrozně peče, když to nemá ten vršek. A náš skútr je slabý, takže se dneska asi bude kupovat Piaggio MP3 400 kubíků obsah. Tak, volant tady, jak jsem zmiňoval už včera, máte elektricky nastavitelný vlastně. Máte paměťový sedáky, takže uloží se vám pozice potom, když tam potom někdo bude v tom jezdit. Jelikož toto auto bude používat můj kamarád a jeho manželka, tak to bude úplně ideální záležitost. Manželka si zmačkne jedničku a kamarád bohužel dostane dvojku. No. Nedá se svítit. Multifunkce, hlasové ovládání, to tady vidíte na tom. Palubní počítač, board computer, BMW to má tady takhle šikovně. Takže se tady takhle mačkáte, můžete si zjišťovat informace, pro mě nejdůležitější aktuálně dojezd. Odpoledne to konečně sundám, půjdu to potom projet někdy v podvečerní čas trošku víc. Hrozně se mi líbí opravdu zakomponování tady té záležitosti. Zatím nevím, co to je, k čemu to je, co to má dělat a tak dál, ale je tam kompletní rozhraní BMW. Teďka ten den jde vidět, já to budu muset zesílit potom. Potom to zesílím, teďka na to nemám čas, to každý asi víte, co tam všechno máte. Klimatizace, komunikace, navigace, entertainment, takže zábava. Tak, auto je... Co je auto? S Bixenonama, s parkáčem a čelníma zadníma. Já si k tomu dokoupil ještě jednu sadu kol, to je důležitý.
má to, tady to jsem povídal, nastavitelný všechno, já sám, Chrome paket, to je fakt velice hezký, obrovský zrcátka, to jsou zrcátka fakt jak z Avie. Najeto to má 196 000 km, takže to má tak málo najeto, je proto, protože to auto je ze Švýcarska. Až ve Švýcarsku nelítají jak my tady, Praha, Brno, Bratislava, všichni, tam mají trochu jinou životní úroveň, tak nemusí lítat jak blázni všude, všude letadlama, na motorkách a tak dál. Digitální klimatizace, vydržte, ovládání. Co to má ještě? Nějaký vytápění černého skla, dívejte se na to, automatická tahleta, tady toto šachta, druhá šachta, další šachta, divíličková šachta. No, Helmut ten se vás ukázal po dlouhé době. Ovládání, vytápění sedaček, taky funguje krásně, jestli se spadouší. No, je to hrozně pěkný, není to tady vůbec ošahaný na všech těch částech, na které prostě šaháš, které jsou většinou takový, že fakt na tom najdeš nějaké takovéto poškození, tak tady vůbec není, jo. Ten volant, bohužel, ten volant za to nemůže, tady ty bavorácký volanty, my tady ten volant necháme obšít a nechám tady ještě vyměnit tady tyhle ty plastíky na těch plastíkách. U té multifunkce se to vždycky většinou vyloupává nebo ošoupává, takže to se nechá spravit a bude to v topu. No, jak vidíte, černá stropnice, černý stršek toho auta, to je taky hezký, protože ty starší modely to takhle moc nějak extra neměli. Sedačky, že vám tady takhle si můžete vyjet ještě tu jednu podkolenní část, to je taky hezký, sedačky i u toho spolujezdce elektricky ovládaný, to je taky důležitý. Tak, takhle vzadu klimatizace, ovládání tam není, takže to nemá. Vytápění sedačky vzadu. Spousta odkládacích prostor, jak v tom tapecírungu, tak jak potom povídám tady. Jeden, potom tady pod tím nic není. A tady máte klasický smoking package a k tomu ještě na dva držáky. Do toho semka dám něco málo a tady u těch bavoráků se to hrozně blbě vytahuje, jenom to tady je lomený skrz tady tohleto madlo. A jinak to madlo na to odpočívání, když takhle jedete a šoferujete pouze tou pravou rukou, tak je to hezký. Má to obrovskou panoramu, to je taky nutno zmínit a má to, je to 173, jo, takže těch kilowatt tam je, nemusíte se bát. Pohon 4x4, to jsem tady zmiňoval, bavorácký pohon 4x4 a auto vypadá hrozně hezky zvenku a už se na to těším, až to dáme na dílnu. Teďka aktuálně na dílně, kluci. Citroen, to je pro zákazníka, teďka je superby na geometrii, ten je tady hotový k vydání vlastně, to bude hotový dneska. K tomu tam dáváme ještě Insigniu, došlo konečně čidlo, k originál dealerovi, došlo čidlo nějakého nárazu, nebo co tam prostě bylo špatně na tom, bohužel jako bourání to nebylo, ale to čidlo prostě odešlo, jo. Takže to tam po měsíci a půl čekání na náhradní díl, jenom byste viděli, jak to dneska všechno trvá. No a teďka máme tady tohleto, no a k tomu ještě v úterý dovezeme Audi A5, takže to je tak všechno. Já se omlouvám, já jsem hrozně rozespalej, já si půjdu dát kafe ještě jedno, po ránu, já jsem to chtěl akorát dotečit z interiéru, abyste viděli, jak to tady takhle vypadá. Poperu se tady s tím navigačním systémem, nebo tady s tím systémem, abych věděl, jak se tam zesilí ten jas na tom. Ani nevím, jestli to je dotykový, je to dotykový, no pozor. Hej, tam prostě, teďka tam nejde, já to vidím krásně očima, ale tím iPhonem tam nevidím nic, jo, to je jak černá kalkulačka aktuálně, ale můžu zaručit, že to je fakt velice pěkný. A tady ten už moderní volič Qualtu a to je všechno, tím se s váma loučím, mějte se krásně, užijte si nedělu, já vám to tam jdu hnedka teďka nahrát, jdu na sebe hodit nějaký šortky, ať tady vypadám jak úchyl a vy se mějte krásně, odpočívejte, dělejte si, co chcete v tu nedělu. Dávajte na sebe bacha na těch cestách a my se půjdeme proletět na motorce a jdeme koupit nějakou tu novou motorku. Ahoj. A soutěž o Superba pokračuje, protože ten Superb za ty 200, hoši, jste blázni, kolik vás tam už je. Ale furt ta šance je taková prostě obrovská. A natočil jsem video o tom, abyste mi napsali, kdo by to měl vylosovat. Zatím tam asi vyhrává Gugito. A
pak už nevím kdo. Čau. Pokud se vám to video líbilo, tak to opalcujte, jo? A pro ty všechny idioty, co tam budou obsažit auto, má na ty 400 a 500 tisíc, vole, hoši, posílám lubrikační gel, abyste ty vaše rozumy mohli doma onanovat soukromí, a ne oficiálně, jo? Tady ten, jako, tady tento volant má 400 tisíc, podle čeho jsi to poznal, podle čeho usuzuješ, kolik máš těch zkušeností, žádný, čus. Tak, aby to nebylo jako takový bezduchý žvatlání, si tady ještě lehnu na vlek, bych vám to tady ještě ukázal. Vydržte, já si tady takhle nějak dostanu. Aby jsme se podívali, jak na ten zadek, tak na ten výfuk, tak na tu, na to vyloučení nějaké té havárie, co se týče té zadní stěny. Jak vidíte, důležitá věc taky, prosím vás, to auto nemá tažný. To auto nemá tažný, s tím nikdo netahal. To je taky hrozně důležitá záležitost. Mrkněte se na ty ramena, na zadní diferák. Zadní diferák je sice oprýskaný, protože se na něho dostává voda a trošku nám tam oxiduje, ale jde vidět už podle těch šroubů, že tam do toho diferáku někdo lezl, takže už to někdo měl na starost. Se týče té zadní nápravnice, ta zadní nápravnice vypadá ještě v allrightu, to vypadá ještě v pohodě. Je trošku zoxidovaná, ale oxiduje to, protože co hoší, protože to je železo, že? Tak zadní hrnec uložení silem blok OK. Tady nám někdo cvakl nějakou kostru na tom už minulosti. Ten hrnec je velký, hnusnej, nezhlednej. Jede se na tu rouru, jo? To je snad 70 roura na výfuku. Na normálních autech máte 40, 44, 45, prostě 50. Tady je hrnec jak potvora, to ani neobejmu, no jakože obejmu, jsou specialisté, neobjímají věcí. Tak, jsou tam originál BMW, ještě zadní tlumiče, ty stabíky jsou takový trošku potrhaný, a tak ten stabík můžeme uložit stabilizátoru, ať vám to tam nikde neklepe a neťuká, a ten výfuk je fakt hezký. Zadní diferák nepochcený, zadní manžety pěkně se sponkama, taky ještě bez nějakého vyhazování maziva a všeho možného. Takže to je tady takhle, a hlavně je důležitý, ale to je věc, která vám indikuje, že to ještě je v pohodě a že do toho nikdo nešahal a že to není nějaká hrůza, tak je ještě celý ten ochranný plech okolo toho výfukového systému až úplně do zadku. Jo, že to není vysýpaný, že to nedělá nikde žádný pazvuky a tak dále. A ani to není nikdy jako domlácený, takže s tím nikdo nejezdil v žádný offroad. Jde vidět i vlastně na těch prazích a všude, že tady prostě nejsou nikde žádný vrypy od nějakých kamínků nebo od nějakých zbytky, od nějakých větví a tak dále. To je prostě SUVčko, který jezdil akorát po městě, no. Po městě a mimo městský provoz. Vypadá to velice hezky, ten spodek, fakt. Každopádně, my vždycky, když tady toto vlastně děláme pro toho zákazníka, tak všechno se stejně ještě, to, co tady vidíte, že je takový trošku lehce nakyslý, tak aby to neoxidovalo potom dál, tak se to ještě celý brousí a až přicháme to zákazníkům, vystýká ten poslední Peugeot 107, tam jsme dali celou tubu na něho, na chudáka, ale tady to vypadá velice hezky. I to nadkolí a všechno je prostě fakt superový. Tak. To je taková exkurze z toho spodku a tam pod motorem, tam je stejně kryt, tam stejně nic neuvidíme. Tam ta čelní náprava, ta je robustní, obrovská, tam jsou takový čepy kurně, že to zase jako na to netrpí, a když vidíte už tady ten mechanismus toho zavěšení. V jednoduchosti je krása, pokračujeme dál, hoši. Další věc, tady tohleta E70 už má tak širokou zadní nápravu, že mi to semka ani nevělo na to, chudáček. No, ty zimní gumy ty už dostali, ty už jsou takový, tak akorát na jednu sezónu. Ale nemyste se bát, že by se s tím, jako i v zimu špatně jezdilo. Tady je něco ještě okolo 4 mm. Světy je to rovnoměrně, no. Ne, není. Je to zase doáčka klasika, takže budeme dělat zase kotouče, desky a tak dál. To je úplně normálně na těch autech. Jak je to těžký, tak to ty kotouče bere.
vyměníme tady tuhle tu odrazku ještě v tom. To je taky díl, na který snad nebudeme čekat v BMW. To je nějaký pátek. Na druhé straně ty kotouče, jak by smet. A ještě tam budeme měnit tady tyhle ty krytky. Ale bych mohl něco vytisknout na tiskárně. Je to světý na obou stranách úplně stejně. Tak. To je ideál, to tady takhle v nedělu ráno něco dělat. Tak kotouče vždycky tam pánovi sice dělali. Teďka nedávno. Byl tam velký servis. Jde vidět i podle těch desek, že to fakt jako dělaný bylo. Tam je opravdu centimetr materiálu. Jenomže bohužel jako minimální hranka tady je, ale ty kotouče bych tady ještě nechal. Jako to zase nemá cenu tam dávat za 7000 nový brzdy, když jsou udělány teďka nedávno a vypadají fakt hezky. Akorát se potom podíváme se z té druhé strany. Jo, tady vidíte, tady máte potom ještě tu regulaci té výšky těch xenonů, tak takhle to vypadá. Jo, taková tyčinka tam tahá a točidlo vyhodnocuje, jak se má naklopit ten xenon nahoru dolů, že jo. No a jak vidíte, zas velice robustní mechanismus a teďka ještě nedávno, to vypadá nedávno tady ty ramínka, to zase není prostě rameno, které by tady bylo, ono je sice hliník, ono to stejně zaoxiduje, takže to vypadá ještě velice hezký. Není tady žádné pojistné šrub, to je taky důležitý. Když tady jsem, se pod to můžeme takhle akorát podívat. Tady máme nějaký únik, na ten se podíváme. Tady jsou ramena. Ještě archaicky ze staré, pomalu ze staré pětky. Jsem měl úplně na tým TDSu takový podobný. Tak, ICčko. Klima, chladič, vypadá ještě v pohodě. Nejsou tady žádný emblémy, žádný fejkový M a tak dál. Hezký. Ten nárazník je lakovaný tady, to už tady někdo lakoval, to jde tady vidět. To bohužel schytá vždycky takový to nejhorší, takže to už vidíte ten záprach. To proběhlo měrkou laku, je to všechno v pohodě, až na ten nárazník vlastně. No. Ale tak to tomu každý jako dneska odpustí, každý rozumej. Tak pokračujeme dál, nemusí s tím sjet. Tak první start, vlastně druhý už dneska. Tak zabouchneme se, vyklimujeme to. Počkáme chviličku a jedeme. Zpátečka. Jo, lok zadních sedaček. Tak by se ještě hodila potom dodělat na to kamera, protože to je docela dobrý. Odblokujeme si to a jdeme si jíždět. Ten lofas chlupatej tam musí sedět zrovna v té jízdě. Tak a jsme na zemi. Medvěd se nám pěkně zvedl. Čím víc čidel, tím bezpečnější couvání oší. Tak, zaparkujeme to. Nadáme psovi. Sej, stojíš, že ti zajel ty, ňoumo. No a dám tam značku a pro takovou si potom projede ještě. Zivni.